O víkendu 5. týdne se hráli bučovičtí stolní tenisté místního Sokola další mistrovská utkání. A tým zvítězil nad SK Olšany B 15-3. TJ Sokol Bučovice B zvítězil v Bohdalicích nad TJ Sokol A 11-7. Dařilo se i C týmu, který zvítězil ve Vyškově nad KST Dragon F 14-4. Naopak D tým Bučovic podlehl na domácích stolech Letonicím 8-10. Vítězství si přivezl také E tým bučovického Sokola z Lůlče. Nad místním D týmem vyhrál 13-5. Celková úspěšnost bučovického stolního tenisu je tedy 80%.